Tak jak už většina z vás ví asi, tak jsme na testování teď s úplně novýma autama. Tady na testování máme 6 hodin jako mechanici budíček, vstaneme, uděláme osobní hygienu a kluci na první trénink odjíždějí v 8 hodin ráno, přijíždějí kolem 11. hodiny. Když jsou kluci na tom trénování, tak si tady připravíme všechny díly, nářadí, aby jsme byli připraveni, až přijedou sem zpátky k nám. Během toho doplníme centrálu. Náš šéf je precizní na úklid, takže tady musíme všude zamést plachty, vyčistit všechno, vypulírovat. Pak my děláme mezi tou 11. hodinou a 2. hodinou na tom autě. Je tady opravdu teplo. Je tady kolem 45 stupňů ve stínu, ale i to k tomu patří. Jsme připraveni aspoň na ty podmínky, které nás pak čekají při tom závodě. Jsou tam mrazy, je tam horko, takže aspoň nějaký trénink na to. Že po odpoledním tréninku nás čeká jakoby dlouhý servis. Projdeme úplně, opravdu by se dalo říct, komplet celé auto. Jestli není něco utrženého, fakt ty auta jsou nový, takže potřeba fakt si na to dát pozor, všechno zkontrolovat, protože pak se nám to při závodech vymstí. Dnes kluci přijeli z tréninku s proraženou pneumatikou, takže jsme to s Lavorem se do toho vrhli, zkontrolovali jsme rádia, aby jim to pak mechanikovi vysílalo do kabiny. Další, co nám Matez říkal, že mu to přibržďuje k levé straně, tak jsme rozebrali přední nápravu brzdy, zkontrolovali, byla tam vůle na klíči, takže tu jsme udělali. Právě teď dokončujeme servis, je 23 hodin, teď všechny nářadí uklidíme, musíme pobalit mana komplet, protože jsme za to zodpovědní, musíme ho udržovat každý den v čistotě, v pořádku, protože potom, když ty kluci přijedou z té RZ a na něco se chvátá, tak potom musíte prostě šáhnout a tu věc mít u sebe. Zatím sám za sebe musím říct, že jsme mile překvapen, že zatím nám z toho neupadly nějaké zásadní věci, samozřejmě nějaký mouchy to má, ale od toho jsme tady. Takže to testování teď během 14 dnů musíme udělat tak, aby jsme tu techniku co nejvíce odzkoušeli. Jak jsem se dostal do týmu? No, v podstatě náhodou. Bylo to tak, že jednou se sešel můj brácha s Martinem a říká mu, hele, my hledáme spoustu mechaniků do práce. A já mu říkám, no tak mu řekni, jako, já bych třeba proto byl. Jako hledáme, tak pošli životopis. Jsem teda životopis poslal hned, ještě ten večer. A dostal jsem mi odpovědi hned druhý den, tak honem přijeď, takovýhle lidi tady hledáme. Což mě dost překvapilo, protože do té doby jsem jako neměl žádný velké ambice. Nějakam shodou okolností jsem v podstatě hned vyrazil na Dakar 2019. Tak, pro mě to je první testování, tady konkrétně v Africe. Abych vám přiblížil aspoň trošku, jak jsem se k tomu dostal, jak jsem se dostal přesně sem, tak to auto se nějak muselo postavit a já konkrétně jsem na tom vytvářel celou elektriku, všechny kabely, co jsou vlastně v autě, jsem tahal já. S kolegou jsme se na tom podíleli ještě nějak na zpracování výkresu a podobně, jak to má fungovat. Nicméně, jak už jsem zmínil, byl jsem na Dakaru i 2019, takže potom času na to stavbu toho auta nebylo tolik. Takže v posledních měsících před dnešním testováním tady jsem strávil v dílně večery, noci, dny, v podstatě celý měsíc, já nevím, denně asi 14 hodin, jo, což bylo docela nepředstavitelné jak pro mě, tak samozřejmě pro rodinu, kterou už nějakým způsobem mám. Ale jsem rád, že se to dalo všechno dohromady. Dneska tady sedíme, jezdíme tady, auto funguje perfektně, což mě překvapilo, protože té práce na tom bylo ohromně na obou autech. Takže jako třešničku na dortu bych vám chtěl zmínit, že v tuhletu chvíli jsem se dostal shodou okolností a náhod do kabiny s Matesem a Ferim, takže dnes tam jedu jako palubní mechanik, což je pro mě jednak ctí, ale samozřejmě velká psychická a fyzická zátěž. A do budoucna na tom budu ještě muset spousta zamakat na tom, aby to bylo takzvaně, jak u nás říkáme, v topu. A když se to všechno podaří, byl bych hrozně rád, kdybych s klukama vyrazil na Dakar 2020. Bylo by to prostě, nechci říkat splněním snem, to je takový klišé, ale bylo by to super.